Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme, kdo by mohl být novým trenérem Realu Madrid. Tak se pohodně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si vysvětlíme, proč Lopetegui dostal vyhazov, jakou roli má v Reálu prezident Pérez, ukážeme si 7 možných variant trenérů, řekneme si, kdo z nich má největší šanci uspět a v závěru vám řeknu něco i o ideální sestavě současného Reálu Madrid. Nebudeme chodit okolo horký kaše. Proč dostal Lopetegui vyhazov je jednoduchý, zkrátka neměl výsledky, to ale všichni víme. Z mého pohledu to nebyla ale pouze jeho vina. Samozřejmě, také na tom měl svůj podíl, ale co si budeme povídat, Real působil už v minulý sezóně dost vyčpělým dojmem, především v lize, protože OK, vyhrál Ligu mistrů, ale podle mě tahle sezóna byla nejhorší z těch 3, které Zidane odtrénoval. Je to přirozený, prostě motivace už nebyla taková a zkrátka tým byl až moc dlouho pohromadě. Navíc letos odešel z klubu nejlepší a dalo by se říct prakticky jediný střelec. Jako náhrada přišel Mariano, To mi prostě přijde jako výsměch a výstřel do tmy. Protože se vší úctou prostě tenhle týpek nemůže nahradit Ronalda. Druhým nákupem byl Courtois, což dává ještě menší smysl. Hráč, který ho absolutně nepotřebovali a místo toho, aby řešili problém v útoku, tak koupili zbytečného brankáře, který podle mě není ani lepší než na vás. Z mého pohledu to tedy jde především za Pérezem, který absolutně nezvládl přestupové období a od té doby už se to táhlo. Udělat tohle v momentě, kdy navíc máte nového trenéra, je podle mě absolutní šílenství a Lopetegui na to prostě doplatil. Samozřejmě část viny jde i za ním, protože výkony týmu byly žalostné a přesto ale větší díl připisuju tomu, že neměl dostatečně kvalitní podmínky, aby vynikl. Pro Lopeteguiho je poslední půl rok jako noční můra. Nejdříve dostal 2 dny před začátkem mistrovství světa padáka z reprezentace Španělska a přišel o šanci vést svůj tým na mistrovství světa, no a teď dostal po pár měsících vyhazov také z Realu Madrid. Tady přesně sedí, kdo chce víc, nemá nic. A Lopetegui si tímhle dost možná zničil kariéru, protože teď ho všichni budou brát jako toho trenéra, který selhal. A pokud selžete v Realu, fakt to všichni ví. Do komentářů napište, kdo by byl podle vás ideální variantou jako nový trenér Realu Madrid. Já vám řeknu nějaký svoje jména, který by mohly být, nebo který, o kterých se mluví. Každopádně ještě předtím, než uslyšíte moje jména, dejte vědět do komentářů, kdo si myslíte, že zazní v tomhle videu, případně kdo by byl váš ideální trenér a dopište k tomu i důvod proč. Teď už ale pojďme na samotné trenéry, kteří by ho mohli nahradit. Každému kouči udělím body, dokonce 2x. První číslo bude symbolizovat smysl samotného angažování, tedy si myslím, že by mohl být úspěšný a zkrátka to dává smysl. Druhé číslo bude symbolizovat můj tip, nakolik si myslím, že by v Madridu nakonec mohl skončit. Pokud dám u někoho číslo 0, znamená to minimální šanci. Pokud dám někde 10, znamená to, že má maximální, respektive obrovskou šanci. Tak napište do komentářů, kdo by měl podle vás ten Real převzít a jdeme na to. Začneme současným trenérem Belgie, Robertem Martinezem, který se taky objevil mezi kandidáty na post hlavního kouče Realu Madrid, ale úplně upřímně, tohle by byla šílenost z obou stran. Martinez má momentálně jednu z nejlepších reprezentací na světě, která bude v dalších 4 letech na úplném vrcholu a má momentálně velkou šanci získat historický úspěch jak na mistrovství Evropy, tak později na mistrovství světa, zatímco v Reálu by šel do obrovského rizika. Stejně tak ze strany Reálu by to nedávalo žádný smysl. Neprosadil se pořádně ani v Evertonu, navíc by aplikoval podobný styl jako Lopetegui. Tohle je asi nejméně pravděpodobná varianta ze všech. Smysl jeho angažování 0 bodů. Šance, že by mohl být angažován, 1 bod. Možnou variantou je i Wenger, který ale nemá trofeje a v poslední době byl v Arsenalu takticky úplně mimo. Na druhou stranu ho v Reálu několikrát chtěli, on je vždy odmítl, čehož na konci v Arsenalu trochu litoval, když řekl: možná jsem byl až příliš loajální k Arsenalu. Odmítl jsem půlku Evropy, Bayern, Real, Juventus a spoustu dalších. Ale měl jsem rozjetý projekt v Arsenalu a nechtěl jsem od toho upustit. Stále jsem cítil, že jsem tam měl nedokončenou práci.
Osobně celkem sympatizuju s tím, co říká Wenger. Myslím si, že klubismus už se dneska moc nenosí a věřím, že v době své největší slávy měl Wenger jednoznačně nabídky na to, aby šel trénovat někam jinam. A dost pravděpodobně by to i jeho kariéře pomohlo, protože dostal by nějaký nový bonus, ale momentálně si myslím, že už je pozdě. Teď už by mi to smysl nedávalo. Maximálně jako krátkodobý řešení do konce sezóny. Na druhou stranu pro Wengera by to mohla být zajímavá varianta, jak ukázat, že v poslední roky v Arsenalu to nebylo o něm, ale o nedostatečně kvalitním kádru. Spíše to ale vidím tak, že svou šanci promeškal a byl by nesmysl, kdyby následující sezónu startoval jako hlavní trenér. Neříkám jako krátkodobá záplata do konce sezóny, něco na styl Hiddinka v Chelsea, OK. Ale dlouhodobě za mě určitě ne. Smysl jeho angažování 2 body, šance, že by mohl být angažován 4 body. Leonardo Jardim. Bývalý trenér Monaka je momentálně bez práce, protože se letos pohyboval s Monakem na příčkách sestupu. Ale už minulý rok byl téměř zázrak, když mu během jedné sezóny odešlo několik klíčových hráčů, že to dokázal udržet. Druhý průvan už nezvládl, ale přesto je to pro mě vynikající kouč, který s podceňovaným Monakem dokázal vyhrát League One, proti zdánlivě nezastavitelný Paříži. Zároveň se probojoval taky do semifinále Ligy mistrů. A to vše krásným ofenzivním fotbalem. Bezesporu obrovský úspěch a Real by pro něj mohla být obrovská motivace. Z jeho strany by to určitě dávalo smysl, tam on by nepřemýšlel ani sekundu, ale ze strany Realu můžou být pochybnosti, že nikdy nepůsobil v opravdovém velkoklubu, takže nebyl zvyklý být pod takhle enormním tlakem a nezažil to ani jako hráč, ani jako trenér, což může být, no zkrátka není to úplně jednoduchý. Navíc teď mají negativní zkušenost s Lopetegim, takže je to možná risk, do kterého by se jim nechtělo jít. Smysl jeho angažování 6 bodů, šance, že by mohl být angažován 3 body. Nebo by to mohl být Guti, odchovanec a velice uznávaný hráč Realu Madrid, který v hlavním městě Španělska strávil drtivou většinu kariéry. Pouze 2 poslední sezóny šel dohrát do Bešiktaše, kde momentálně dělá asistenta. Byla by to velice riskantní varianta a já osobně nejsem příliš velkým příznivcem podobných hráčů, kteří ještě nemají prostě zkušenosti. Vím, že to se Zidanem a Guardiolou fungovalo, ale stále preferuji oskoušený trenéry, kteří už něco dokázali. Na druhou stranu například jako varianta do konce sezóny, tady prostě by Real nemohl nic ztratit, ale jako dlouhodobý řešení to nevidím. Smysl angažování 4, šance, že by mohl být angažován 7. To nejlepší, co by se mohlo Realu stát. Mauricio Pochettino. Ano, vím, momentálně trénuje v Tottenhamu, jeho 2 klíčoví hráči, Alice Kanem, právě podepsali dlouhodobý smlouvy, jenže tohle Real a ten se hodně těžko odmítá. Pochettino to řekl před několika měsíci hodně jasně. Pokud vám zavolá Real Madrid, musíte si je vyslechnout. Což v překladu bez politických frází znamená, pokud mě chcete, zavolejte mi a já velice rád půjdu. Bylo by to i trochu pikantní, protože jako hráč spojil Pochettino svou kariéru s městským rivalem Barcelony, Espanyolem. Může to pro něj být životní šance, ale něco mi říká, že se tenhle přestup neuskuteční a zůstane v Tottenhamu. Na druhou stranu Pochettino má teďka obrovský jméno a není v situaci jako Jardim nebo jiní trenéři, pro který je to vyloženě životní šance. Ano, pro Pochettina by byla taky, ale u něj cítím, že on má potenciál, že kdyby Real chtěl za rok, za 2, za 3, tak on pořád bude jednou z těch hlavních variant, pokud samozřejmě se nestane něco nepředvídatelného, ale už dlouhodobě Pochettino ukazuje, že je top trenér, takže já si myslím, že on na to nemusí tlačit. Nicméně rozumivě by jeho angažování dávalo jednoznačně smysl z obou dvou stran. Real by získal opravdovýho top kouče a Pochettino by dostal šanci bojovat o ty největší trofeje a v neposlední řadě i větší finanční možnosti, díky kterým by si mohl upravit kádr podle svých představ, což v Tottenhamu nemůže. Možná to je trochu jako překvapení, ale Pochettino ještě nezískal žádnou trofej. Nejenom ligu, ale ani žádný pohár, což je něco, co by mu mohlo chybět a v Realu se očekává vítězná mentalita a je to především o trofejích, co si budeme povídat. Smysl jeho angažování 10, to znamená plný počet bodů, šance, že by mohl být angažován 2 body. Joachim Löw, možná trochu překvapivé jméno, ale s Německem už nemá komu co dokazovat. Stal se s nimi mistry světa, ale dost možná jeho reprezentace až příliš dlouho a už by tu změnu potřeboval. Novou výzvu, která ho nakopne, protože s Německem už nic většího nevyhraje. Maximálně může zopakovat to, co už dokázal. Na klubový úrovni je to ale pořád nováček, a tohle by pro něj mohla být velká výzva a zároveň šance se prosadit i na klubové scéně. Stačí se podívat na výčet klubů, které vedl. Momentálně to vidím jako tu nejreálnější variantu, ale menší problém by mohl být v herním stylu, protože podobně jako Lopetegui bude chtít držet míč, hrát barcelonským stylem, což by se fanouškům v Madridu jako fakt příliš nelíbilo.
Každopádně on je podle mě ten nejlepší favorit, co se týče skloubení smyslu celého přestupu a zároveň reálnosti. Smyslu jeho angažování bych dal teda 8 bodů a šance, že by mohl být angažován, je pro mě ještě o něco vyšší, takže 9 bodů pro Joachima Léva. Jo, vím, že jste ho čekali a je tady. Poslední na mém seznamu je bouřlivák Antonio Conte. Co si budeme povídat? On je prostě zárukou úspěchu, ale na druhou stranu je to malý generál, pod kterým hráči nenastupují příliš rádi. Především ti, kteří potřebují volnost. Navíc praktikuje velice defenzivní styl a Madrid je to poslední místo, kde chcete hrát defenzivně. Než někdo bude psát se v komentářích blablá prážo, Mourinho tam hrál defenzivně, vyhrál ligu, tak přečtěte si moji knížku a pak zjistíte, jakým stylem tam hrál Mourinho. Prostě to, co Contemu v Chelsea procházelo, tak v Madridu by mu určitě neprošlo a fanoušci by byli nespokojení, i kdyby se vyhrávalo, protože ofenzivní fotbal je něco, na čem si v tomhle klubu zakládají. Zároveň nemá dobrý jméno ani u španělských hráčů, protože v Chelsea se pohádal jak s Diegem Costou, tak s Moratou se úplně nepohádal, ale ztratil pod ním sebevědomí a přestal prostě hrát na takový úrovni, na jaký hrál před svým přestupem do Chelsea. Smysl jeho angažování 4, šance, že by mohl být angažován 8. Do komentářů napiš, který z těchto trenérů by měl dostat šanci vést Real Madrid a připište k tomu i důvod proč. Zároveň máme nápad na novou rubriku, ve které bychom vždy po vyhazovu nějakého trenéra udělali nejenom sestavu, ale zároveň práci s celým týmem a s hráči tak, jak by vypadalo podle nás, to znamená ideální sestava, nějaký nákupy a celkově, jak by se měl prostě chovat novej trenér. A tentokrát bychom to teda udělali o Realu. Jak bych trénoval Real Madrid já? Kdybych je trénoval, co bych udělal a tak. Takže pokud chcete tohle video, chcete můj variantu, jak zlepšit Real, tak pište do komentářů hashtag Praža manažer a když bude hodně komentářů, tak příští týden pro vás udělám video. Pokud se ti tohle video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A pokud by se ti po mně prostě stejskalo, jo, chápu to, tak moje keci můžeš slyšet pravidelně na Instagramu Praža Originál, tak mi tam hoď follow, ale pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.